Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady opět obíčko od Revila. Ano. Četli jsme si to teďka tady vlastně, když jsme se napili, tak jsme tady všechno četli, vypadá to bombasticky. A četli jsme i to, že se nemají už schazovat ty postavičky. Samozřejmě jsme to hned zkusili, jestli to jde, bohužel ne. Jo, tak tyhle ty jdou. Takže Vendo, stoupni si tam, aby si nahradil Vendu a... Já nic neschazuju, za to může Vašek. Takže... Tadam. Maky už tu taky není. Okej, okay, dej mu ban, jo. Cože? Makino! Jinak úplně super, teďka to vypadá bombasticky, ale tenhle začátek je fakt krásný, takže úplně mega se ti to povedlo. Vypadá to fakt super, my jsme se to vyscreenovali právě. Jo, a teďka jsme si četli i tohleto vlastně. Jo. A... Jdem se na to vrhnout, trošku mě teďka zarážejí tamhle ty čtyři kostky před náma, ta modro, červená, žlutá a zelená, čím se má projít. Jinak Maky, koukni, tady máš dokonce i ten YouTube button, vidíš to? Který bohužel mít nebudu. A to je prej za milion odběratelů, jo? Tak ten taky nebudu mít nikdy. Já taky ne. Tak jo, vrhneme se na to. Tohle je krása, tohle by se mi zrovna líbilo, takovýhle přeskakovačky, které jsou daleko od sebe. Hele, tvůrce mapy Ozuna Official 12. Dělá to Vašek, ne já, jo. Tam, tada. Takže... Tadam. Ne, co, ten nikdo nebyl. Dobře, jinak máme tady spoustu lidí. O, paráda. O, krása. Tady nebudu tentokrát... Tak okej, na ty ostatní, co udělaj. Pokud, myslím, by bylo... Pokud se ti bude líbit, rád. Dobrý, tak čím Maky? Ten to taky obskakoval. Fakt? Ne, to je to obskakování. A to jsem se u Vaška... Počkej, myslíš, že to je obskakovačka? Jo, je to obskakování. Počkej, ještě zkusím modrou. Ne, to je procházejí skrze jo? Modrou D. Tak jo, dobrý, už jsem se lekla, že budu muset... Jenom teda nevím... Takže říkala jsi dvě modrý. Ano, žlutá. Pak žlutá. A poslední nevím. A modrá taky. Dobrý. Aspoň, že tady máme někoho, kdo to může zkoušet za nás, že jo? Jo, to je fakt. Aspoň to nemusím zkoušet já, že jo? Nebo já. Vždycky to byla já takový ten pokusný králik. Ne. Já po tobě něco hodím. Klasika. No, já jsem viděla na Instagramu, že prej taky to. Jo, já taky. Venda, když nechce, aby moje makina něco házela, já se tam modlím. Stává se. Ne, ty to nemůžeš vochcat. Sakra. To víš, on se to koukal určitě na video a vychytal ty nedostatky, co měl minule. No ne, že ne, ale tady zrovna ten spawn point, že tam tak nastavený blbě, že instantně, když se spavneš, když je někdo za tebou, tak ti to rovnou hodí do toho a ty hned chcípneš znova. A Venda umřel. No jako, já se teďko chcípnu třikrát za sebou, jako je to otravý docela. Hej, fakt, že to tady je? Co? To nešlo obechcat, ne? Já ti to minule říkala, nepodváděj. Cože? To je úplně přesný, to je to situace. To je hustý, ale. A celkem z toho vystih. Hele, a nemůžu tě jaký schazovat. Do hajzlu, já těch... WTF? Ty jsi dotkl té kostky. Já jsem nebyl ani u těch kostek. Jo, jo, dotkl, já jsem tě to už strčila. Hej! Ale to bylo omylem. Jasně, omylem, to známe u tebe. Hej, ale dobře, ty, že jste takhle opět vystih tady to. Dobrý, tam. Jsem tu, stej dál. Doufám, že vám to neurazilo, omlouvám se, pokud jo. Pokud ti nepůjde skočit z checkpoint na checkpoint, nebo jde to. Co? Skočit z checkpointu na checkpoint? Aha, dobrý, tak čau. Pozor, klouže to. A jo, fakt, že jo? To je hnus. Musíš prostě furt rychlé skákání. No, to mi nejde, ale teďka mi to šlo. Rychlovka. Dobře. Koule. Nemám ráda koule. Ale máš ráda. Dobrý, skočím dolů. Teď jsou dva checkpointy. Tudu, tudu. Tam teda. Modla se mizí. Musím počkat chvilku, počkej. Tak. Ne. Čekám. Teď to zmizelo úplně. A, už. Tam tada. Dobrý den. Tady přesto jenom přejdu. Tam jsou nějaký auta. Auta?
Tam jsou auta. A počkej, chceš mi říct, že budeme jezdit v autech? Ne! A asi proč ne, ale můj ksicht vždycky zčervená. To, a jo, tady jsem si to všimla. Nechceš taky umřít, že bychom zjistili, jestli i tvůj ksicht zčervená? Ne. Proč ne? A proč jo? Mě by to zajímalo. Jo, taky. Makina je červená v obličeji. A kdyby mě namatla někdo rajčet, ne kečupem. Ne? Jo, dokážu si to představit. Já taky. Neskusíme to? Ne. Škoda. Radši. Škoda. Tada! Tak, kdyby ti došlo přejít po můstku. Ne, opovaž si makino, tudy nepůjdeš, běž to přeskákat. No, vidíš. Dobrý, máme to. Dobře, tentokrát jsem to už neopcala, no. Tohle to neklouže tentokrát. Buď si rád, ne? Jo, celkem jsem rád. Tada! Ty auta tam, to je hustý, já se těším. Jo, to byl nějaký závod. Závod Vendali versus Maki. A proč tam jsou ty dveře? Co? Proč tam jsou ty dveře? Možná těma dveřma máš projít jako do jiné části, ne? Ne? Zajímavé. Hele, ale už se blížíme k konci. Jo, koukám na to. Checkpoint. Počkej, co tady tady je? Ještě. Neber auta nebo kick ban může pouze Venda a Maki, tvůrce hry. Jasně, takže my dva. O, tady si můžeš dokonce... Co? Počkej, co je tady? Proč jsi tady mrtvej? Já nevím. Dokončil si oby, blahopřeju ti, budu rád za follow. Makoušek 90. Venda je plešatá, je mrtvej. Ne. Asi počkej, tě někdo schodil. Teď si teda můžeš vybrat nějaký šaty na sebe. To je hustý. Hustý. Tak jdu si vybrat něco na sebe, počkej, hele. Proč jsem nahej? Já nechci být nahej. Zkus to taky. Jsem fakt dobrá. Proč to nemám na sobě, vidíš, já jsem furt nahej. Co to je? Počkej, tak já umřu, jo. Dobře. Já umřu, já chci schválit nějaký jako jiný věci na sebe. Ne, tohle hnus, ale dobrý. A teďka koukám, co bych si mohla dát. Já pane, teďka koukám, co to, kdybych si právě mohl na sebe rychle a dát. A chce se mi pšikat. Je naby. Takový slušňák. O, tohle je hezký. Tohle si nechávám. Ukáž. A to je docela fajn, to bys možná mohl mít na sobě i tak, jen tak? Jo, no, počkej, co mám tady. Budu vousatá. Počkej. Já jsem zase... Jseš nahatej? No, byl jsem. Mám všechny druhy. Jak si to prostě... mám dát pryč? Některé věci prostě na mě nejdou. Jak to mám vymazat? Ježiši. Vůbec nevím, možná tím, že umřeš. Ne, hele, mám zrzavý vousy, líbím se ti, Vendo. Fuj. Dobrý, ne? Ale máš kalhoty aspoň. Jo, já chci šaty, ale. Proč nemůžu mít šatičky? Co je? Já jsem si dala svý vlasy pryč. Líbím se ti. Já ti vůbec nevědím, jenom kde seš. No tady. Ty tamhle. Ne. Škoda. Hele, a proč já nemůžu na sebe být věci? Nevím. Teďka nemám hlavu. Nemám si taky vousy, chceš je vidět, hele. Jo, já nemám obličej. Jsem vousa. Ježišmarja! To vypadá dost divně, co? Počkej, já to vyfotím, to chci. Ježišmarja. To vypadá fakt divně. Ne! Maki? No. Ty vypadám jak bezďák. A ty nejseš bezďák? Ne. Počkej. Tak tohle je fakt top. Ale ty vlastně by ti celkem slušely. Kdyby byly tmavý, tak jsem Samara. Bez toho obliče. Hele, pojď zkusit to auto, jaký chceš, bílý nebo to modrý? Ježiši, projdi tímhle tím žlutým. Co se stane? Nebudu se na tebe otáčet. Počkej, já se bojím, co se stane. Ježišmarie. Fajn, Maki, tohoto bychom si mohli uložit jako na miniaturu. Děláš mi miniaturu? Jo. Miniatura. Bože, co jaký... to je? Nevím. Počkej, jak když projdeš dveřmama. Vem. Vlez do toho auta tvýho. Jo, oni jdou otevřít. Vlez do toho auta tvýho. Jsem jo, dobře. Tam je modrý, vlez do něj a budeme dávat závody.
Hustý. Pojď, opáš dozadu až jeď. Počkej. Počkej, proč nejde zastavit? Musíš S-ko, Maki, jo, dozadu. No, vždyť už jedu. Jo, dá by. Jeď. Tak, dobrý, možná to stojí, tam je to stěna. Jo. Tak, 3, 2, 1, teď. Jo. Ty jdeš nějaký rychlej. OK. Maki! Papa. Umřela jsem, ale aspoň budu mít svůj obličej, teda doufám. A svoje vlasy a svoje tělo. Jo, jsem. Jo, počkej, wait, počkej. Tam tada, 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 ja. Jo. Ups. Dobře. No, já si myslím, že tady se to mohli ukončit. Jako, vedno si pohrál a možná bych si tady dala tamhle ty vlasy chci. Počkej, já si dám toho dole. Já to se mi taky líbí, hele, kouky to ke mně jde, hele, vidíš to? Tak, tyhle vlasy by byly fakt hezký, ale k mým postavičce se to nehodí. Ale jsou hezký, nevadí. Máš jinak pravdu. Jsou furt jako do toho mýho stylu, růžovo, prostě růžovo blondětý. No nic, lidi, tady to teda ukončíme. úplně úžasný nápad, musím říct, že fakt to, a tentokrát to fakt už dám do popisku, já jsem předtím na to zapomněla, ale hodil jsi to tam pak sám, takže úplně super, takže jsem to už nechala být a uvidíme se dalšího videjka, tohle bylo fakt boží, takže lidi, zahrajte si to a krásně děkujem. Maki. Ještě ty máš ušo plesky. Jo. dobře. A doufám, že se vám líbí naše postavičky. Je to fakt sranda. Jo. Děkuji moc a mějte se krásně a čus. Čus.